Vítejte na první videopřednášce předmětu modelování a simulace dynamických systémů. V této přednášce popíšu zaměření, motivaci a rozsah předmětu. Začnu vysvětlením klíčových slov v názvu předmětu. Hned prvním je systém. Systém pro nás bude výsekem fyzikální reality, který je od okolního světa oddělen hranicí. A právě skrze hranici, či lépe skrze brány v ní, systém interaguje s okolím. Kromě toho je systém také vymezen výčtem fyzikálních proměnných, které nás na systému zajímají, ať už půjde o pozici, rychlost, elektrický proud, napětí či jinou fyzikální proměnou. Dalším klíčovým slovem nadpisu je dynamický. Za chviličku budeme exaktnější, ale v této chvíli pod tímto pojmem rozumějme, že odezva systému na nějaké změny v okolí není okamžitá, nýbrž se vyvíjí v čase. Taková odezva pak může vypadat například takto. Zatímco externí podnět či vstup či podmínky se změnily skokově, systém ve své odezvě vykazuje dynamiku. Dalším klíčovým slovem je modelování. Modelování je proces, jehož výstupem je model. A v našem předmětu pak půjde výhradně o model matematický. A to konkrétně v podobě rovnice či sady rovnic. A díky upřesnění na systémy dynamické půjde v našem předmětu o rovnice diferenciální. A posledním klíčovým slovem v nadpisu je simulace. Tou rozumíme experimentování s matematickým modelem. Podobně jako experimentujeme se skutečným systémem v laboratoři, můžeme experimentovat i s modelem. A technicky je takové experimentování realizováno numerickým řešením odpovídajících diferenciálních rovnic. Teď si pojďme říct něco o naší motivaci pro modelování. Jestliže totiž modelování je vlastní snad jakékoliv inženýrské či vědecké disciplíně, tak v oborech jako řídící systémy a automatizace se lišíme motivací. A tou naší motivací je návrh řídícího systému. Uvědomění si této naší motivace nás pak bude vést i ve studiu, i v praxi modelování. Jaké jsou tedy příležitosti pro modelování při návrhu řízení? Za prvé, analýza dosažitelného. Ještě i ve fázi, kdy systém třeba existuje jen v návrhu, můžeme analýzou jednoduchého modelu rozpoznat zásadní omezení dosažitelné kvality řízení a dát spolupracujícím konstruktérům podněty pro přepracování návrhu, například volbou silnějšího motoru či dodatečného senzoru. Za druhé, matematický model je pro nás základním vstupem do na modelu založené výpočetní procedury návrhu regulátoru. V angličtině proto mají kompaktnější výraz model-based control design. A nakonec, když už je regulátor navržený i implementovaný, jeho funkčnost lze dříve než s reálným a drahým systémem ověřit pomocí simulačního modelu pracujícího v reálném čase. V odborné literatuře se toto anglicky nazývá hardware in the loop. Zjevně je oblast modelování obrovská, a tak musíme nějak omezit tu třídu systému, se kterými se budeme zabývat. Budeme se učit modelovat systémy, pro které dává smysl koncept energie. Spoléhání se na koncept energie nám totiž otevře dvě možnosti. Jednak nám umožní modelovat systémy z různých fyzikálních domén, například elektronické, mechanické, hydraulické, tepelné, piezoelektrické, magnetické a mnoho dalších. Dále nám ale umožní modelovat systémy složité, protože u takových budeme velké množství prvků spojovat v podsystémy a ty následně spojovat ve výsledný systém. Potřebujeme tedy od toho modelovacího aparátu podporu pro spojování. No a jakými systémy se v našem předmětu zabývat nebudeme? Půjde zejména o systému, kde ta interakce je realizována výměnou informace, jako jsou například systémy společenské, ekonomické, biologické a další. Podobně v tomto předmětu vynecháme systémy stochastické, tedy systémy vykazující nějakou náhodnost. Prostě se nám do předmětu nevejdou. Podobné vymezení musíme udělat i u modelovacích přístupů. V tomto předmětu se naučíme tři. Tím prvním je modelování založené na takzvaných výkonových vazebních grafech, často označovaných prostě jen jako vazební grafy. Předpokládám, že tato metodika je vám dosud cizí a můžu vám slíbit, že její zvládnutí vás strašně moc odborně posune.
Druhá metodika probíraná v tomto kurzu je založená na Lagrangeových rovnicích, rovnicích prvního a druhého druhu. S těmi jste se nejspíše už setkat mohli, nicméně my se je naučíme používat prakticky pro modelování nejen mechanických, ale i elektronických a elektromechanických systémů. A nakonec si ukážeme i modelování využívající software, jmenovitě takzvané objektově orientované modelování, pro něž se téměř synonymem stal modelovací jazyk Modelica. A hodně podobný jazyk zvaný Simscape je dnes už součástí rodiny matlabských nástrojů. A opět i zde musím dopředu uvést, na které modelovací přístupy v tomto předmětu nedojde. Nebudeme se vůbec věnovat systémové identifikaci. Připomenu, že tímto pojmem se rozumí, že jestliže mám systém, kterého sice neznám jeho model, ale můžu měřit jeho vstupní signály stejně jako výstupní, tak tato měření pak můžu použít pro výpočetní nalezení matematického modelu systému. Vynecháním studia metod systémové identifikace se však nezříkáme práce s daty. Ta naopak budeme rádi využívat pro určení některých fyzikálních parametrů modelu.